Ahoj buňátka, já jsem Luca a tentokrát je tu vámi nejvíc žádané video. Prokřička je velmi nebezpečné, pokud teplota v místnosti je kolem 30 stupňů, což se děje hlavně v létě. Takže co s tím? Klec umístěte tam, kde není přímé slunce. Taktéž neumístujte klec poblíž zařízení, které vyzařuje teplo. A pokud možno dejte klec co nejníž k zemi, jak je jenom možné. Voda. Vyměňujte ji častěji než obvykle, ale pozor, nedávejte ji moc studenou nebo ledovou, mohlo by to způsobit problémy s bříškem. Zelenina, ovoce obsahuje v sobě dostatek vody, tudíž jim dejte například okurek nebo jablko, které je pomůže udržovat hydratované. Chlazení. Do klece dejte nějaké větší kameny. Křeček si na ně může lehnout a hezky se schladit. Taktéž můžete vzít hrneček, dát ho na chvíli do lednice a pak ho umístit do klece jako takovou chladnější jeskyni pro křečka. A nebo písek pro činčily, který křečci rádi využívají jako svou koupelnu. Čau Emi! Když je venku takové horko, mějte písek v lednici a sypte ho křečkovi krásně vychlazený. A poslední možností jsou lahve s vodou. Dejte je do mrazáku a poté je umístěte kolem klece. Ne však do klece. Pomůže to klec udržet chladnější. Co se týče dlouhosrstých křečků, můžete jim trošku zkrátit srst. Nechte křečka v klidu. Chápu, že křečka potřebujete ochočit každodenním mazlením, ale nevytahujte ho z klece a nemazlete se s ním při vysokých teplotách, protože vaše teplo s rukou mu moc nepomůže v ochlazení. Počkejte, až bude v místnosti teplota pod 25 stupňů a nebo na noc. Doufám, že vám tyto tipy pomohly a jestli máte vy nějaké své a chcete se s námi o ně podělit, neváhejte napsat do komentářů. Doufám, že se vám video líbilo, určitě dole zanechte like a já se s váma loučím. Mějte se krásně a čau!